Ahoj, tady Mudio a dneska vás vítám u návodu, jak pracovat s pluginem Chest Shop. Tento plugin slouží na prodávání a kupování předmětů a bloků na serveru. Může tady být jak serverový obchod, což je tento, bez truhel, tak stejně si můžou hráči vytvářet svoje vlastní obchody a prodávat tak svoje věci a různé další suroviny, které najdou a nepotřebují je. Jak se teda obchod vytváří? Potřebujete k tomu pouze cedulku a truhlu a na cedulku musíme psát informace v určitém pořadí. Takže to pořadí je takové, že na první řádek napíšete svoje jméno, na druhý řádek bude počet kusů, který chcete obchodovat, takže kolik kusů prodáte nebo nakoupíte za jedno kliknutí na cedulku. Na dalším bude cena za prodej a výkup. Takže tady napíšeme prodej a výkup. A tady je ID nebo název toho předmětu. Takže abychom si to ukázali. Jako první položíme truhlu, ta se nám automaticky zamkne. A teďka budeme například chtít prodat kámen, což je stone, a ten má ID 1. Takže píšeme, já jsem munio.cz, chci prodávat 16 kusů, na jedno kliknutí 16 kusů, budu je prodávat za 32 muníků a budu je vykupovat od hráčů za 16, takže za polovinu. A protože to stone, tady to můžeme napsat buď takhle, anglicky, a nebo stačí, když napíšeme jeho ID, což je 1. Teď to potvrdíme a nemám dostatek peněz, takže moment. Už jsem si dal peníze, takže jak jste viděli, pokud vytvoření obchodu něco stojí, kolik to stojí, to aktuální informace bude vždycky na webových stránkách, takže tam se můžete podívat. Takže půjdeme znova, napíšeme munio.cz, 16 kusů, prodej za 32, výkup za 16 a je to kámen. Tak vidíte, obchod se automaticky se doplnilo to B a S, což je buy a sell, nakupovat, prodávat a stone. Teďka, jak zjistíte ID toho předmětu, to poslední číslo, ta jednička. Čau Jorge. Takže k tomu slouží příkaz. Pokud máte ten předmět, tak si ho dejte do ruky a napište item db. A to vám vypíše, že je to stone a jeho ID je 1. Pokud budeme mít v ruce cedulku a napíšeme item db, tak nám to napíše, že je to cedulka a její ID je 323. Tady vidíme ještě tu nulu. To znamená, že některé předměty, jako je třeba dřevo, schody, půlbloky, mají jakoby více možností. Takže toto dřevo, napíšem item db, má ID 17 a varianta 0. Pokud tady máme druhé dřevo, což je bříza, tak je to taky dřevo, ale je to jiná varianta. Takže vidíte, že klasické dřevo je 17 a bříza je 17. Dvojtečka 2. Stejně to funguje u těch jiných bloků, takže tam bychom potom museli napsat. Tady to zničíme, jestli můžeme. Tak. Takže pokud budeme chtít prodávat břízu, tak musíme napsat jméno, kolik kusů, nějaký výkup, nějaký prodej a tady 17 dvojtečka 2. A to nám vytvoří obchod. Nedali jsme truhlu. Takže jde o to, že tam musíme napsat nakonec těch 17 dvojtečka 2 a to bude znamenat břízu. Pokud chceme zjistit ID předmětu, který nemáme v ruce, takže nemůžeme ho nějak zjistit třeba pomocí příkazu item db, tak napíšeme dvě lomítka, search, což je hledat anglicky, a teďka název, část názvu toho předmětu. Takže když budeme hledat například blaze rod, což je tyčka od blaze, tak napíšeme blaze. Tady nám to vylistuje všechny různé předměty, které mají v názvu blaze.
Takže to je ta tyčka a to je ten prášek, což je tohleto blaze rod. Pokud budeme chtít najít ID od železného brnění, tak napíšeme search a stačí napsat iron. A to nám najde všechny ironové, tady lopata, pickaxe, sekírka a tak dále, protože toho je hodně, tak to nakonec zapsalo mnoho výsledků. Abychom to trochu třídili, tak buď napíšete přesnější název, takže třeba Iron Pickaxe, což je krumpáč, to jsme nenapsali správně, takže tam budeme muset použít slovo iron, ale tady před to dáme pomlčku a i, což je item, předmět, anebo b jako blok. Takže když budeme chtít najít předměty, tak tady nám to vylistovalo pouze železné předměty. Lopata a tak dále, a tak dále. Pokud budeme chtít najít železné bloky, tak místo i tam dáme b. Vidíte, že nám to vylistovalo železné bloky. Všechny tyto příkazy a pokud se něco změní, tak taky najdete na našem webu. Takže jak teďka obchodovat? Pokud jsme tady dali kámen, tak ho samozřejmě musím dát do truhly a teďka ho může někdo další koupit. Já teďka samozřejmě se svým vlastním obchodem nemůžu obchodovat, tak se to ukážeme na tomhletom serverovém obchodu. Nejlepší je, když máte prázdnou ruku a tou klikáte na cedulku. Levým, takže co je tady na levé straně? B jako buy, takže kupujete. A pravým myšítkem, když klikáte na cedulku, tak prodáváte. Takže já kliknu levým a koupím 60 kuřat. A tady se mi to i napsalo. Koupil si 60 syrových kuřat za 3840, což je tahle ta cena vlevo. Pokud to budu chtít prodat, tak kliknu pravým a zase jsem prodal 60 kuřat. Takže takhle to funguje. Pokud nemáte 60, tady, že prodávám pouze 60 předmětů, pokud nemám, já dám 30 předmětů pryč, pokud nemám celých 60, tak to nevadí, protože teďka mám pouze 32, ale kliknu pravým a prodám i těch 32 a dá mi to poměrnou část peněz. Takže takhle můžete prodávat i více nebo i méně předmětů na jeden klik. Pokud chcete obchod zrušit, tak si musíte dřepnout, kleknout, takhle. Když takhle stojíte, tak se vám nezapočítávají tyto kliky. Jo, jinak byste kupovali, prodávali. A když takhle dřepíte a zničíte cedulku, tak ten obchod zrušíte a dostanete zpátky část peněz. Tady vidíte, že jsem dostal zpátky stovku. Teďka můžu vybrat tu truhlu, zrušit truhlu a je hotovo. Nic po nás nezůstalo. Takže takhle fungují Chest Shop obchody na našem serveru. Pokud budete chtít cokoliv vědět, tak se určitě zeptejte v komentářích na webu. Ahoj!